Hele, ta červená barva mě to docela tahá za uši, nechci nic říkat, ale je to pravda. Takže čus, vítám tě u 28. dílu FunMap a dneska tady máme FunMap od Lumíka. Už to vypadá hodně dobře, jenom ten název prostě už je fakt cool. A pokud nevíte, o čem je tahle série, tak já to zopakuju, říkal jsem to v minulém videu, ale to je jedno. Farmapy neboli mapy od fanoušků spočívají v tom, že mapy prostě vyplníte dotazník, co bude v popisku, dáte tam mapu, jakože odkaz na mapu, potom tam dáte nějaký věci, co tam jsou ještě potřeba vyplnit, pošlete to a pokud ta mapa bude jako hratelná, tak já ji natočím. Třeba do týdne, záleží jako kolik bude času a jestli se bude chtít, chápete. Takže určitě posílejte, můžete poslat k ní i dvě mapy, pokud se na to cítíte, ale hlavně se snažte. A my už se jdeme vrhnout na samotnou mapu. Tak jo, jdeme na to, kámo. Takže Lumík už mi postavil tak 10 000 map. Ale i tak se těším, bude to libový. Takže informace. Mapa vytvořena pro verzi 1.11. Mám. Pro Adíka. Jedná se o pokračování mé první mapy, to nevím, to se moc nepamatuju, ale vím, že tam bylo něco s Frapsem. Mapa byla postavena 9.5., což je 4 dny dozadu. Při stavě mapy jsem použil Wordedit a mapu postavil Lumíkus, kdysi Lumino, a.k.a. strašně borec. Ok, tak jdeme tady se podívat, co tady je. Příběh, takže stručně. Fraps, jak už tak bývá zvykem, se tě rozhodl po 3 letech znova navštívit. Ve chvíli, kdy jsi natačil FunMapy, se vkradl k tobě domů a čekal, až dotočíš video. Když jsi video dotočil, odešel jsi se napít a mezi tím Fraps využil příležitosti. Ukradl ti video a dal se na útěk. Nyní budeš muset projít sadou překážek a dostat video zpět. Docela kravina, co? Enjoy. OK. Co je tady? Pravidla. Hrát na Game Mode 2. Nepoužívat cheaty a hacky. Když někde není button, klikni na cedulku, povolen je pouze Optifine. Jo, to, no tohle, já jsem včera už tuhle mapu dostal, ale ještě jsem to nechtěl natočit. Tak jsem se jenom podíval a už jsem si vypnul tu. Jsem se jenom podíval, jak to vypadá, mě zajímalo ten spawn. A vypnul jsem si mini mapku. Aby, protože to je napsané, že mám použít ten Optifine. Používej jen věci, které máš k dispozici a Game Mode 1 je jen v nouzových situacích. Tak to asi bude jako... No hovno. Neříkej mi, že když kliknu na tu cedulku, tak mě... Hej, to je libový, kámo! Hej, ty vole, to je fakt dobrý, kámo. Zvol si barvu, za kterou chceš hrát. Volba se nedá vrátit zpět. Hej, kámo! No ne... To je hustý. Ne, tak já si dám nějakou hezkou barvu. Oranžovou, kámo. To se mi fakt líbí, ten klej. Oh! No mi to dá i normálně obarvenou tuniku. Jak se to jmenuje? No tunik. Sword. Hej, nice. Co je tady to? Počkej, mně se tady něco obrazilo, myslím, že tam bylo nějaký jednička parkour, myslím. Co se tady, když spadnu dolů? Cože? Jo, aha, jsou tripwery, ježiš, už tam ty tripwery nesou. Kdyby tam ty tripwery nebyly, tak ty vole bych se asi posral. Ale tak je to úžasný. Medium parkour. Ale ty nápisy, co tady, jako to je fakt pěkný, to máš jako fakt hezky zpracovaný, jak je to podtržený, potom je tam jiná barva takový. Tohle už bylo trošku těžší, ale furt easy. Hard parkour. A sakra. Hej, tak to ne. Ups. Jo, kámo, udělal jsem to. Co, a to, co se teď stalo? Jako... Okay. Tak tohle bude na dlouho. Hodně na dlouho. Hej, počkej, to není možný. Tam je nějaká překážka nebo nějaká bariéra nebo něco takového tam je. Jo, to už se mi podruhý stalo, že mě to tam prostě nepustilo. Tady prostě nějaký svinstvo je, vole. Nějaký neviditelná bariéra. No, vidíte to.
Hej, doufám, že to není omylem, vole, ale já zkusím naposledy. Co se teď stalo, vole? Počkej, já mám adventure mode, takže nevidím ani jako, jestli tam je nějaký blok položený. Kámo? Jo, jasný, ježiši. Dobrý chyták, ty vole, já už vím, já už jsem se toho všiml, že tady musím takhle přeskočit ty 4 bloky. Hej, tak ty vole, tak teď mě to hodně zmátlo. Ale tohle už není moc hard, to je spíš, vole, docela ještě víc hard. To bude easy. 35. Hej, ale to je fakt úplně hustý. Fakt libový. Ok, tady jsem to trošku vzdaluje, ale furt je to takový to stejný, protože stačí jenom posunout ten kurzor trošku výš. Jo, ha, tak ne. To už trošku těžší. Já to už je trošku těžší. Jo, nice. Signál, toto je... Jasný. Jsem si říkal takhle, že to takhle mohlo obejít, aby to bylo docela lehký. Jo, jasný! Já zmačknu to tlačítko, ono se mi tady ukáže ten obvod a potom to otevře dveře. Až to sklo, jak je tady, to je úplně hustý. Co se stalo? Jak jsem to měl jako projít? Jo, přeskočit, já jsem trouba. Jsem si myslel, že se mi tady ukáže nějaký most. Ok, tak se jdeme rozeběhnout. Sakra, tak ryb. Tak jdeme znovu. Hej, tohle mě baví, jak svině. Musíš skákat tyhle ty dlouhý bloky, to mě nebaví, ale kámo, je to fakt. Dobrá mapa. A pokud ještě někdo nevíte, nebo jste neviděli to minulý video, tak mapy jako vždycky, jako dříve prostě budu hodnotit od 0 do 15 bodů. A dejme tomu, že pokud máte třeba víc než 7, tak jako už je to dobrá mapa. Ale tak většinou já nebudu dávat méně než 7, protože prostě když to mám méně než 7, tak to není hratelná mapa, tím pádem nesplňuje mé podmínky, tím pádem bych ji nenatočil. Takže to mě taky připomíná, že bych mohl jako zlepšit ty body, ale tak ty vole. Já to nechám prostě od 0 do 15. 15 nejlepší, 0 nejhorší. Jo, kámo, nice. Ty co? To si dáš. Oh. No, jde to, takže kámo, možná jsem si tak myslel, jako, že to nejde, ale tak teď jsem to dal úplně libově. Co je tady napsané, to nepřečtu. Dostal si loďku, takže projdi celé bludiště v ní. No, to si dáš. Hej, to je hustý! Hej, kámo, já se z této mapy asi posedu. Já, počkej, fakt to jezdí na ledu, nebo to je vole nějaký tvůj komand? Asi jo, hej, fakt to jezdí na ledu. Jsem vůbec třeba nevěděl, že to existuje. Je to pěkně hustý, ale tak tam si F5. Wow, to je nice, kámo, se mi. Hele, tady můžu trošku provádět. Hele, vypadá to, že jsem to stejně dal. Kudy se vystupuje? To je takhle. Kde je ta grločka, vole? Jo. Blue fall. Cože? To jasně, to bude asi dropper nějaký. Sakra. Jo, takhle mi i sklička, jsem si říkal, že to je nějaký lehký. Jo, to nebylo to sklíčko.
Tak zkusím se podívat, kde to je. No tak asi ne, když jsem, vole, debil a spadnul jsem. Jsem si jenom vymazal ten waypoint tady, protože mi docela štval. Jo, už vidím ten blok. Teď se jenom nasměrovat přesně. Protože to by bylo jinak na dlouho. No to je tam určitě, nebo jsem fakt jako slepý jako hovno, ale je to tam. Na druhé straně. Wow. Jo. Kámo, pojď. Nice. Super. Find the button. Ježíš, to je super, to mě baví strašně hledat ty buttony. Jako, nebo třeba bych jako už si nezahrál několikrát tu mapu, která jenom o tom hledání buttonů, ale je to zábava. Ve stromě asi nebude, to je moc mainstream. Asi by to tam nedal, předpokládám. Protože to bude ve vodě určitě. Tráva pod vodou. Nice logika. No to bude tady jasný. Hej, co je? Tady je bariéra, kámo, zase. Jo, kámo. To mě úplně nejvíc sere, protože jak máme ten adventure mod, tak prostě ty bariéry nevidím, protože mi to úplně zničí život, vole. To je docela hnusný. Od tebe, lumej si. To bude easy, on bude někde ve stromě. Jo, nebo bude na tom kopečku. Jo, nice. Musí tady být prostě, jestli nebude, tak jsem asi hloupej, nebo já nevím. Musí tady být. Tam musí být, ne? Tak kde jinde, vole? Musí tady někde být. Hej, jakhle to není zas tak lehký. No. Hele, otázky, kámo, otázky, yes, libový. To mám taky strašně rád. To si find the button a otázky to jsou moje snad... No a ještě jako parkour, pokud není nějaký hodně těžký, tak to jsou prostě moje nejoblíbenější aktivity. V mapách prostě, co můžu dostat. Ale proč mi něco říká, že to byl nějaký, že ten nějaký strašný chyták prostě. Ale fakt brutální, že třeba bude tady na tomhle, vole, rámu. Nebo něco takovýho prostě, víš co. Čus, čus. Jako, ale bylo docela, tohle bylo hodně skrytý. Ne. Ne, ne, ne. Počkej, co s nima vybuchlo to nebo ne? Kámo, jestli se tady odpálilo nějaký level, tak se z toho posadu, jako v minulý mapě. Od Lumíka. Jo, tak tohle to bylo těsný. To se vlastně to dávalo z začátku. Tak jsem to už posral. Ježiš, já se ale jako toho žebříku. Tak tohle bude asi nadlouho. Hodně nadlouho. Já dveře úplně nenávidím. Dveře a žebříky kolem toho jednoho bloku, jak musíte skákat nahoru. Za to bych řezal normálně. No nice, to dám. Libový. Lávová cesta. Ne. To bude zase hardcore strašně. Ne, to bude easy. Podle mě, pokud se toho nějak dotkne, tak mě to ani nehytne. Viděli jste to? Hele, ta červená barva mě to docela tahá za uši, nechci nic říkat, ale je to pravda. Ne! Jo, to je easy. Hoda. Elytrafaj. Tak tohle, to jsem ještě v žádný mapě neviděl, protože tou dobu ještě litra vůbec nebyla, takže tohle to bude hodně zajímavý, předpokládám. Tak se dáme F5, to vypadá líp. Jo, tak sorry, tak nic no. Tak to bude, to nebude zase tak lehý, jak jsem si myslel. Hej, to je libový! To, ale tohle to už nejde, ty vole, ne. Jo, to půjde, jsem jenom noob docela. Tak já se litru moc nevím, protože já jsem spíš takový ten retro Minecraft hráč, já jsem zvyklý na ty staré funkce a už moc neřeším, co je v těch nových updatech, protože už jako Minecraft jako nehraju moc jako třeba, víš co, že si prostě... Uf. Nevím prostě, že už...
Že prostě, ne tak 10 let, ale prostě už mě nezajímá to v nových updatech. Ale zároveň nechci používat game mode. Ale prostě když je to těžký a ser mě to, tak... To si dáš, bro. Říkám o poslední pokus, pak už na to asi seru, se omlouvám, ale... No. Tak bohužel. Já už to nezvládám. Tam je game mode 1. Seril jsem se tohle bez toho, ale už to je moc těžký na mě. Sorry. Už moc těžký. Piston jump. Tak to bylo hodně hardcore. Ups, cože? Jo, jasně, tady možná projede, tady jsou nějaký schody nebo tak, to si taky pamatuju, to taky dřív letělo. Taky dřív bylo v modě to takhle dělat. Ale takhle to bude easy hodně. Já prostě budu pushovat ten Minecraft. Ale zajímavý, to mi to třeba jak kdybych stál mapu, tak by mě tohle nenapadlo. Aha, tak ne. Hej, co mám dělat? Já mám v tom třeba jezdit, nebo tak? Ne. Jsem nějaký zmatený, vůbec nevím, co tady mám dělat. Zkus mi to ten Activator Rail, nebo jak se to jmenuje. To podle mě něco aktivuje. To je nějaký chyták, podle mě, strašný chyták. No jasný, i takhle to bylo libový. Ne, dva obhejl, posudil jsem mi dláš, už fakt hovno. Tak ty vole, dítě, dám sotva jeden. No, prostě tohle je to úplně nejhorší, jak vždycky vyskočím potom. Do půl hodiny, tohle nacpu do půl hodiny, doufám, nebo chtěl bych to napsat do půl hodiny, protože pak už to bude docela dlouhý. Ne, hej, tak tohle bych musel taky podvíst. To je strašně hardcore. To ne prostě. No kámo, vole, tohle budu asi muset fakt jako přeskočit ty vole game mode, nebo já už fakt nevím. No vole, to asi nepůjde. A doufám, že tě moc nesklamá, tak ten level taky, že jo, nebyl ten jako nejsložitější, co si... Oh, libový, hej, tak ty vole. Prosím ne. Prosím ne, já jsem nic neudělal, Lumíku. Úplně nenávidím. Ještě kdyby to bylo na levou stranu, tak už se fakt posedu. Boss fight. To je nějaký prase tlustý. Co se tady děje? Dobře, to bude konec asi nejspíš. A mám jako zabídnout, co? No asi jo. Tak to ty prase. On vám bude útočit nejspíš. Jo, bude. Ty vole, jaký agresivní, ne? Agresor, vole. Pojď sem ty sráči. Tlustej, hnusnej, strašivej. Otázky, konečně. Kolik mi je momentálně let? Hej, tak toto to vím. Narodil se v roce 2001 v listopadu. Takže... No 15. Nice. Film, seriál, tak to si pamatuju. 14. Hlavní postava ve filmu Nekonečná temnota. Jack a John si pamatuju. Já jsem se na to nedávno díval, protože... Docela výhoda pro mě jsem. Zpětně jsem na to podíval. Jak se v Crafty koverec. Wow, tak to jsem dostal. Kámo, myslím, že teď absolutně nemám tušení. Asi 3. Jo. Cože? Jo, aha, no to jsem hloupej, no. Kolik je v Minecraftu Basic Skinu 2? Alex a Steve.
Tak se v angličtině řekne sakerka. Datum registrace kanálu a dík. Si pamatuju, co je to Adam Ouzr. Název mikrovlnky, ale to určitě. O čem bylo tvé první video? No. Nevím, jak to myslíš, ale nejspíš tě zklamu, ale žádná z těchto odpovědí není správná. Jako, moje první video, co momentálně je na YouTube, tak to bude to Lego. Ale moje první video, co jsem nahrál, tak to už Lego nebylo, to bylo něco úplně jinýho, kámo. Nějaký vlog zvenku s kámošem, když jsme si tam honili pinzetama naše malý fufísky. Ale Lego, no. Ježiš, tyhle, to je hardcore, jak smě. Proč matika, to... Hej, cože? Jo, ježiš, tak já jsem vypočítal to 15 minus 20 plus 3, takže jsem se úplně divil, jako vole, je Lumík hloupej nebo jo. A pak jsem si to číslo tyto otázky, tak to je 10, co tady máš napsaný. Nevím, jestli to je na schvál nebo omylem, ale je to tady napsaný. Jo, tak to bude 8. Ups, gratuluju, dohrál si mapu. Nyní můžeš zabít frapsa, který se nachází za tebou. Faking fraps. Ty smrde, pocan. Jo, já mám adventure mod. Cože, jakože mám creative, vole? Jo, ono mi to dalo. On se tady rozbil, teď toho frapsa mě naštval. Takže tahle mapa, ta byla fakt jako hodně libová, strašně propracovaná. Musel ti tady točit hodně práce. Takže samozřejmě nebude tady nic, nebudu nějaký strašlivý prašivec, takže ti dám 15 bodů z 15. Fakt dobrý, zabavilo to, dalo to hodně práce, jde to vidět. A taky o tom vím, že to dalo hodně práce. No. Takže pokud se ti video líbilo, tak dej like. A pokud se ti nelíbilo, tak no, tak dej dislike. A určitě se podívej do popisku, tam máš odkaz na dotazník. A tam prostě jenom vodíš odkaz na svou mapu, kterou jsi mi postavil. A já to natočím, pokud je hratelná. A to asi víš prostě, jak má vypadat hratelná mapa. Nemusí vypadat jako takhle strašně propracovaně, jako je tohle. Ale prostě nebude to třeba, koukejte. Pokud to bude takovejhle parkour, vole. Pokud bude vypadat nějak takhle, že prostě bude na superfletu takhle, tak to prostě hrát nebudu, protože to je absolutně za první nechutný, za druhý nedomyšlený, když spadnu, takže tak co máme na sraci nebo co. Takže. No, takže tak, určitě posílíte mapy, budu se těšit a čus.